Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jenovéfa Boková. Jenovéfa Boková je mladá herečka, hudebnice nebo studující hudby, ale taky dcera významného našeho politického aktivisty Johna Boka. Ano. Tatínka, pozdravujte, my se trošku známe. Jo, budu. A taky maminky výtvarnice, že jo. A teďko vlastně čerstvě hrajete ve filmu. My tady máme vlastně ukázku z toho. Se moc netěším. Tak... Na co se netěšíte? Na tu ukázku se netěším. Ukázka z filmu Revival, že jo? Ano. To je vaše poslední role teď? Ano, to je v tom. Má poslední. Vy s tím máte nějaký problém osobní, jako s házením? S kalhotkama, s házením kalhotek na zpěváka, nebo tak je to role, ne? Byla to role, nemám, já jsem se nebála, jaká bude ta ukázka totiž. No, ale tak s tím se nemůžete osobně identifikovat, ne, že jo? To byla role, to normálně nedělám na koncertě. Ne, tak to já bych byl pohraničník, ale nebo co, to takhle nejde, ale... Vy přitom studujete hudební konzervatoř, mimo jiné taky... Právě, já jsem si říkala kolegové, že ano. Taky hrajete jazz, že jo? No. Já jsem tady jedinej z nás tří, kdo zatím jazz nedělá. Ne, já studuju vážnou hudbu normálně na pražský konzervatoři, teď v pátém ročníku. Ještě mě nevyhodili. Ale hraju právě alternativní jazz právě s naší kapelou Wunderbar Band. Wunderbar Band, CDčko. No to je krásné, děkuju. Měli jsme křest nedávno. A tam hrajete na housle nebo? Tam hraju na housle, nespívám, když mám takový hlas. Vy nespíváte? Mm-mm. Pro to je největší pecka. Je to, ale já mám totiž, no bych to řekl prostě, ale mám špatné hlasivky. Já vím, ale to, hele to, ten už pokybuje. Tam je krásná nedomykavost právě. No, nádherná nedomykavost. Ten začal vlaskat úplně, když to zase. Vás najal. No. Fakt ne, jo. No jo, to je super to. Jako, že měla vokály třeba. No, jasně. Ne, to vyjde ještě, to uvidíte, jenové fakt. To bude. Ne, to bude Hlas nám září se to bude jmenovat, nebo co. Když začnete o těch kalhotek, tak se domluvíme. Kalhotek. Ježiš, vy jste takové račička, jako. Už vám to začíná, no. Já jsem udělal muzikál kalhotky. Ne, ale to, dneska se to právě považuje vždycky za tu zajímavost, že obě takhle nemocný hlasivky nemá nikdo jiný, tím byste byla jedinečná. A nebyla, Terka Voříškováky má. No, Voříškováky, ale nespívá. Zpívá, no. Jo. Ale já jsem právě za to byla z Pruzina na škole. Ne na pražský konzervatoři, ale na DAMU. A počkejte, na DAMU, tam byste dělala zkoušky, no, ale... No, nepřijmuli mě právě. Ale nevím, taky ne. No. No, taky ne, no tak vidíte, jak to no. Ale já jsem je teda dělal jenom jednou, já jsem to bral, že oni to hned poznají, tak když poznali, že ne, tak už jsem tam neto. Já jsem nějak byla, že to nepoznají, no. Ale jsou lidi, jako třeba Eva Hlubová tam šla třikrát, než na to přišli. A Jiřina Bohdalová prý taky. A Bohdalová taky, no. Ty ženský jsou takový, jako tvrdošinější. A ty komisi to, a vy byste chtěla být herečka spíš teda? Já právě nevím, mě to tak baví obojí všechno. Jo. A právě když jsem, já můžu se poprosit jen o pití. Jo, vy asi hodně pijete s těma hlasivkama, ne? No, musím, no. My za stolik toho nemáme, toho pití. To máme taky limity, ona je krize, jo, takže já vím, no. Ono všeho s mírou, ale on se to nezdá, jako děkuju moc, všechno něco právě stojí, jo. A... Nebudu přehánět. Ne, dejte si kolik. Teda, no, no to si můžete vzít i na koncert sebou, ale... Takže mě baví obojí, mě baví právě housle, dělám od malička od 6 let a... Hraní, tak taky dělám tak počestí vlastně, když to není vidět. No ale vy jste pro mě se strašně zajímavý rodiny, já pana otce znám a takových typů jaksi charakterových, jako je otec, tady moc není. Není, no. Jako myslím, člověk, který je tak temperamentní a vznětlivý, to mě vždycky bavilo. No bohužel už jich je míň a míň, no. Jako myslím Magora třeba a tak.
Já vím, no, ale já jsem vždycky od rád pozoroval, než to jako vypuklo, jak nabírá. No, tak to není dlouhý proces, to je krátký. A pak byl ten výbuch, no, ten už byl vždycky standardně bochovský takový, ale než, tak já jsem vždycky v určitý moment pozoroval, jak on nabírá. Ale na druhou stranu, on je pozoruhodná postava, ale vy to nemusíte mít jednoduchý, vás je víc dětí, že jo? No, my to máme tak komplikovaný, že jste rozložený v dalším období. Hodně, tak hodně to velký, já jsem nejmladší Benjaminek. No, to znám z naší rodiny. No, máte to stejný s tatínkem. No, ale vy tam máte taky rozdíl, že jo, že některý jsou teda z komunismu. No a já jediná jsem bez komunismu. Vy jste po komunismu. Já jsem po komunismu. A nekoukají na vás jako na rozmazlenou? No, jako nekoukají, ale já se cítím trošku taková měněcena. No nevím, teď to zmizlo. Jakože neznáte? Neznám, nemám to zkušenost s tím, no. Jako segra byla malinká taky, že jo, ale brácha právě Krištof, který je z maminý strany, tak byl právě nejmladší revolucionář na sametové revoluci. No a říkají vám to někdy, jako ty nevíš, co to bylo. Jo, a to mě nejvíc štve. Vždycky. Ty jsi to nemohla zažít. Neumíš si to představit. Neumíš si to představit. A tak dále. No a tatínek je pořád přesílený. Tatínek je stále čím dál víc možná. Jo. Jsem říkala, že by potřeboval někdy sklidnit trošku. No tak on i doma si křikne, ne? No to spíš jsou ty chvíli, kdy si nekřikne, no. Jo, když sedí u počítače, tak to je možná nejklidnější. Tak si nekřikne. No ale prosím vás, třeba ty housle, to je pro mě nepředstavitelný, že? To pro mě nikdy taky, no. Jo. Ne, to se považuje vždycky za jedno z největších mučení, že jo, nebo se o tom vždycky mluví, jak je to těžký. No, já děkuju své mamince, že díky ní jsem to vydržela. Jo. U toho. Jak ale to? Kdyby bylo na tátovi, tak to už ty housle jsou spálený. Maminka vždycky běž cvičit, tohleto. A co táta? To, když to nechce dělat, tak ať to nedělá, no. No v těch 6 letech to dítě opravdu ví, co chce dělat, takže. No ne, ale teď ono je to něčím bolestný, že jo, to se furt dře, ty tóny a tak dále. No. Hlavně nejlepší, když to prostě furt cvičíte. No, no a pak jeden den nehrajete nebo pár dní nehrajete, cvičíte to znova, stejně to jako jak na začátku. No a jak se prosím vás pak pozná, že jste teda výborná? Pak jsou ty hvězdy, že jo, houslový a všichni. Já jsem z nich taky vždycky odvázaný, protože dělám, že tomu taky rozumím. Jasně, no. Kam ne, on je výborný a vůbec nevím proč. A to jste jak můj tatínek, to bych teda neměl úplně naštvaný. Když vždycky říká, to je skvělý houslista, že říkám, jo. No, ale právě to, jak se to pozná, tak určitě tam musí být, že jo, musíte mít talent. No to on, tak to je jasný, počkejte, tam musí je být tam C, tak musíte zahrát C. To je jasný, no. No tak to je takový to, jako že se učíte ty tóny a no ne, ale jak pak poznáte na tom tónu, že tohle je teda majstrštyk? Nebo na té skladbě? No, že každý ten, když už jako má být houslista, který jako musí mít jako vlastně virtuos. Každý virtuos, tak vlastně by měl mít svůj styl taky. No. Jako když máte, já nevím. To já bych měl asi, no, ale musí ta skladba být precizně zahraná prostě ze vším všude tohleto a každý do toho musí dát sám sebe právě. A každý hraje jiným stylem. Já vím, ale to myslím, že každý do toho sám sebe dá, ovšem někdo lidi nezaujme a z někoho pak jsou tak lidi. To je pak to něco, to tak víc, je, no. Něco víc. Někdo to prostě má, někdo to nemá. A vy to teď dostudujete už, ne? No teď ještě jeden rok. Já jsem totiž maturovala na gymnáziu na Nerudy s hudebním zaměřením. Helichovce? No to právě patří pod Helichovku, ale naše budova byla na Žižkově. Tam já jsem hostoval na Helichovce. Fakt jo? A co jste tam hostoval? Já jsem chtěl studovat, ale oni o to nestáli, takže mě po půl roce potom jako vyhodili, ale já jsem jim dal najevo, že by z mý strany by zájem byl jako, ale tak neměli. To máme jako já s tou Damu, že jo? Tak to máme tak. No na Damu taky neměli zájem. No vidíte. Ne, já jsem chtěl žít non-stop, tak jsem dítě ulice v podstatě. A poslouchal jsem Michala Davida a kouřil na ulici, to bylo všechno, ale to je taky škola života, že jo, nejlepší škola. Je to taková života. Škola života, no, ale na druhou stranu dneska, když dostudujete houslistku, tak můžete nastoupit do orchestru. Ano, no, tak můžu, no, taky kolik je houslistů, kolik je hereček, já jsem si vybral fakt profese teda výborně. No a herečka, tak tam je to vabank, že jo, jestli. No právě, no, a to máte stejný s houslema, nebo tak můžete jít vždycky pod Karlov most, jo, tak. Cože můžete? Pod Karlov most vždycky tak můžeme, no, pod Karlov přímo ne, to bych no, tam plavala, tak vedle Karlova most dřeba. No, taky trošku výslovnost byste si musela jo, zlepšit no, to na to. Mám to melete, helete, kalu. No, já se napiju a sklidím Vy máte ohromnou spotřebu teda tekutiny, což by třeba u divadla nešlo, kdybyste dala větší roli, aby tam stály všude flašky s pitím. A říkalo by se, Bokova má velkou roli, dejte tam barely. Ale a na druhou stranu, můžete s tím hlasem křičet? No to právě teď chodím na foniatry to cvičit. Jako to vám zatím nejde. Ale jde mi to, samozřejmě, že mi to jde. Ale proč chodíte na foniatry cvičit křičení? Ne, křičení, ale ty hlasivky, aby se usadily a pak můžu křičet, abych uměla. Jako přidat. Přidat, no. No, ale jinak je to strašně zajímavý ten hlas. No, je to zajímavý. Ale musíte mluvit pomalu, protože když tak s tímhle hlasem musíte mluvit ještě pomalejš než normálně. Jo, ono než to jako dojde třeba. No, než si to trošku přezvučíte, že jo.
Kdyby se tam dala víc vejšek, bylo by to lepší. To nedám. Nedáte. To musí být posazený. No ale klukům se to asi líbí, ne? No líbí, no. Že jo? Jak jste to poznala? No tak říkaj, no. Říkaj, no. Že to, ale ženským se to líbí. Taky? No. No proč by se jim to nelíbilo? Já nevím, proč se jim to líbí naopak. Tak když se to líbí chlapům, tak některým ženským. No když se to líbí chlapům, tak vůbec nechápu, proč by se to taky mělo líbit ženským. To některý ženský jsou přející třeba. A že jsou, ale jako to, co se líbí chlapům, se často nelíbí ženským, že jo? To jsou trošku tak rozdíl. Asi, ježišmarja, teď se to nějak to... Vy jste vůbec taková divoká trošku, jsem, že jo? Po tatínkovi. Po tatínkovi, jo? Prosím vás, a máte to trošku odčichnutý, co máte po tátovi, co máte po mamince? Jo, mám, no. Jo? A je to dobře poskládaný? Není. Není, blbě. No, obráceně. No ani ne, obráceně, spíš tak smíchaný to je. Jo, a máte, co máte po tatínkovi z té výbušnosti? No výbušnost, tak to jo. Je takový jakože třeba náladovost někdy. A třeba i s partnerem jako vybuchnete? No, mám, no. Tak já jsem právě vždycky chtěla být vyrovnaná, jako je moje maminka, střícná a nechtěla jsem žárlit, no a žárlím. Což je po tatínkovi? Což je po tatínkovi hodně. Jo. No. Jsem rád říkala, že bych přítele chtěla mít v kleci doma, aby rodí žádná neklid. Že by byl v kleci, aby byl klid. No. Chceš žrádlo? No. Na bydlo! Přesně jo, tak. To byste liberál teda. Pak by ho pustila ven se jako na televizi podívat. Vylítej se tady. No. No, stačilo zpátky. No. Tak, to mám potom. Tady máš voříšek a hraj si s ním. Že by si vyklubával pecku. Já mu to nabídnu, on bude. A čili to máte trošku, no tak to musíte mít těžký život trošku v tom. Ale nemám, já se tak, ještě tam je právě ta maminka, která mě vždycky tak jako... Jako srovná. No, takže mám to tak, takhle, no. Takový, no to tak bývá, děti si stěžují na to, že ty vlastnosti mají většinou obráceně. A nejlepší, jak vždycky říkám, že já nikdy nebudu jako ty, nikdy. No samozřejmě jsem jako on. Jo? No jestli. No a ostatní sourozenci? Tak my jsme tak promí... Třeba právě já mám, jak my jsme se k tomu nedostali, právě, že z tátový strany jsou... Mám 3 bratry. A to třeba vůbec nikdo neví, takže já mám vlastně 4 sourozence. Nakonec. A ty jsou, jeden je úplný táta vzhledově i chováním. Jo. Druhý má kouty po tátovi a... Kouty? Jako, no, jako kouty. A jinak je flegmatik. To taky asi šťastný, že zrovna tohle má. No. Díky tati, moc krát. No, jo, no. Táto, kde bych byl bez koutů? Táta to hezky rozsel, no, jak se to rozsel. No a počkejte, já jsem vás přerušil, tak ten má kouty. No a třetího neznám, ten je v Německu, hraje hokej a vůbec teda nevím. No, že ho neznáte, tak... Tak já to nevím. No ne, a tak to máte trošku rozprostřený tu rodinu takhle. Mm. Teď vlastně to bylo minulý rok, kdy jsme se sešli jako až bez toho Němce teda, jsme se sešli všichni sourozenci domů. Jo. A to je hezký, že mu říkáte Němec, to je hned jasný. O koho jde, že jo? To jo, no, a tátu považujete za Čecha nebo za Angličana? Za, no, za Boka prostě. Za Boka. No, jo, Bok je doma, ale Němec není na večeři. Tak to máme, no. Vy si říkáte příjmením, ne? Ne, ale Bokovi říkáme Bok, no. A nejlepší... Teda Bokovi říkáte Bok. Jo, a to víte, že je to váš otec. Jo, vím. No, jak je to vidět, že jo, ale... A či vy říkáte Boku, dal bys mě teďko na tohle nebo na onohle? Tak to už neříkám snad. Ne, no tak dřív jste mu říkala? Boku? Ne, to tatínku. To je takový to už, že musíte mu říct tatínku, že jo? Když jde takhle o... No právě, když jde o tohle. O bankovky nebo tak. Ale když jste naštvaná, Bok, tyjo, zase uměl tohle. Jo. To mě zabíjáš, to umíš. V případě vašeho otce to, že vás zabije, není moc velká nadsázka. No, to není. Ale já ne, jsem... on je hodnej. Já jsem prý... Nebo ne je hodnej. Je, ale pes tady štěká nekouše, že jo, ale... Jo, to bude mít taky radost, týhle věty. A... To říká maminka, tu ještě nezabil, takže... Ale maminka musí být strašně... Svatá žena. Že jo? Ale někdy taky vybuchne, to ne. To se naučila za ty roky, ne? No, to se naučila. Právě ona, když je bez něj, tak normálně ho zaskakuje někdy trochu. Jo, že si bouchá sama, jako. Ale já jsem si s váma navěk, nechcete se napít. Co, jo, chci se někomu moc, že jste hrozně hodnej, ty. No, s váma bych se příště radši sešel u studny někde, teda, ale... A co tomu říká ten partner, že takhle pijete pořád? On už je zvyklý na to. On je v kleci a je rád, že je doma, ne? Se úplně na bydle a... Chudák, ty. Chudák, no. A jak jste spolu dlouho? Krátce, no krátce, no tak po prázdninách to bude rok. Pak to jde už, ne? No, jo.
No už si zvyk na to žárlení. No děkuji. No nezvyká, no. A proč žárlíte? Já nevím, prostě to je ten bok, že jo, to jsou ty geny prostě ve mně. Ne, tohle je výborný, že všechny ty děti za ty své špatný vlastnosti, jak to já za to, to je pro rodiče. No. Ne já, na já mám dobrý svádí. Vlastnosti a ve mně je kus těch předků strašných. Přesně tak. No. Ale tak přece, když si to jak si porod... A ne, já se pak uklidním, jo. To je taková ta chvilku. Za jak dlouho myslíte, že se uklidníte? No, to nevím, to tak dlouho se mnou bude, tak se uklidním. No a když máte ty výbuchy, jak to snáší? On je hrozný flegmatik, takže to snáší v pohodě. Jak? On je hodně flegmatik? Hodně. Právě my sedíme celá rodina, hádáme se u snídaně a on sedí a směje se. Aha. Pohodně. A je úplně ready? No úplně, jo, jako nespí. No, víš, že s váma chodí? No ví. Jo? Myslím, že jo. Jo? No ne, jestli to není takový člověk pro pohodu, co mu je jedno, kde je, hlavně, že někde je. To je dneska moderní, jo? To opravdu není. Ne? Ne, on je takový fakt flegmatický. No tak to pohoda. Asi vy potřebujete, ne? No právě, že to je taková oáza klidu. Oáza klidu. A srozenci jsou taky takový pohodci trošku? No, jsme všichni. Až nevím, jak Němec teda, ale všichni. Jo, takhle. A s tím Němcem to je taková legenda rodina. Legenda, vlastně. No. A jeden sourozenec je Němec a nikdy jsme ho neviděli. Tak pošte pro tebe, tak byste mohli přeložit. No, Marinko, jsme přeště do pošty pro tebe tady. Přeložte to a jdete do Německa. No, jo, to je pravda. To bychom udělat a já odevřu zeď tady, hele, a vejde Dietrich. Pak budu brečet a tak. No, tak ono nikdo neschání doma, ani táta ne? Ne, no. Už ne. Už se zvyklo na to, že je to Němec, neznámý Němec. Jako je hrob neznámýho vojína, tak tohle byste mohli mít židli pro neznámýho bratra doma. No to by koukali, že jako ho probíráme. Ani neví, že má sangro třeba. No on to možná neví, to no. To je normální, jo. Ale vy jste tím pobavená, že jo? Jsem, no, jsem. A fotky jako z dětství jeho? Jo, mám tady jenom sebe. To jste přinesla. Já jsem si naivně myslela, že se mě budete ptát na jméno. Jako na moje křestní jméno. Má to jedno Béfa? Jo. To, nic, no. A právě, že já pak jsem měla takovou přezdívku. To asi nevíde, no. Funíra. No asi nevím, já se dneska s váma mluvím poprvé v životě. Funina, jo, mi říkali doma. Jak? Funina. Funina. Protože když jsem byla malá, tak už ty geny taky byly, že jo, po tátovi. To jsou od malá, a no. Já jsem se právě vždycky, když jsem se naštvala, nafunila. A tak to vypadalo takhle. A vy jste proto vzala sebou tu lupu. No tak to ukážeme na nějakou kameru. To se neuvidí, no. Ale to je moc hezká fotka. Že jo, no, tak to je funínka. A tady jste nafuněná, jo. No. Tamhle jí dáme. Když na to koukám. No ne, tak taky by bylo škoda, kdybyste sem tu fotku nesla zbytečně, že jo. No, když... právě, já si říkala, že to musím. Vy se podle té fotky malujete teďko, nebo co? No ne, že vidím, že děláte jako... Nic. No ne, že jste si začala opravovat. Ne, takhle, že když máte ty linky, tak vám to začne týc, jo. No, mě ne. Mě držej, hele. Genové Faboková.